Takže nazdar lidi, a zdravím, já jsem pan Klep a vítejte u mého prvního videa ze hry Minecraft. Já se specializuju na redstone mapy a prostě nemohl jsem to natáčet a neměl jsem renderovací program a pak jsem ho našel, tak se to natáčím a tak. Takže teď vám chci ukázat moji mapu, kterou jsem postavil. Je to docela složená mapa. Takže tady v čestě mám diamant, takže tam to ukážu. Tady hodíte diamant, ukáže se vám 9, máte 9 pokusů. A když tady zmáčknete, tady se budou posouvat bloky. Když tady budou stejné bloky, tak vám budou vypadat diamanty, které tady máme uložený tady v prasátku. Tady. Takže když tady diamantový blok a diamantový blok, tak to je nastavený tak, že vám vypadne 35 diamantů. A vypadne vám 35 diamantů. Takže to si tady můžeme zkoušet. Tak vidíte, kdyby tam byl ještě diamantový blok, tak mi vypadlo 35 diamantů. Ale což se nestalo. Takže prostě mi nepadlo nic. Vidíte zase. Tak. Když slyšíte zvuk, tady vyzmáčknu toto tlačítko, tak se vyjde zvuk a tak. Já už si vyhrát, že jo, něco vám to mohl ukázat. Jinak natáčet videa budu tak, až postavím nějakou novou redstone mapu. Ale vyhrál jsem, takže teď mi vypadne 35 diamantů. Tak vidíte, nemám žádný diamanty. A teď vám to ukážu. Mělo by to být 35 diamantů. 36, tak jsem se asi splet. A tak, teď vám ukážu, jak to funguje. Prostě jde redstone signál, tady ten blok se vysune. A je to nejdůležitější, protože sklo nevede redstone signál a tady to se zasune a už tady nemůže víc redstone signál a tady to se nemůže posouvat. Takže teď dáme ještě jednou. Tady mám ty bloky, teda prostě typy a vidíte, tady se to posouvá a tady se to zasunulo a kdyby to bylo zase vysunuté, tak by se tady ty bloky zasouvaly dolů. Tak tady vidíte, jinak jestli chcete save, tak ten ještě nebude. Ten bude pak na mém webu a to vás budu v dalším díle informovat hnedka. Ale teďka to nebude. No vidíte, vyhrál jsem zase 36 diamantů. No, 36 jsem vyhrál diamantů, takže já myslím, že to je všechno. Je to všechno. Mapa ke stažení, co jsem říkal, že to bude v dalším díle. Tak vidíte, zase vyhrál. Mám asi teda štěstí, že jsem vyhrával vždycky 36 diamantů. A to je asi všechno. U dalšího dílu bude taková mapa jiná. Bude to úplně na stejný typ, jakože vám to bude vypadat diamanty, akorát to bude přestavený redstone a bude to jinak vypadat a tak. Takže myslím, že se můžeme rozloučit a čus.